Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mula. Celý tento díl se bude točit kolem bundokabátu a mírně trošičku kolem kabátu. Jak vidíte na mě, tak mám na sobě kabát z klasického flauše, to znamená z vlněného materiálu. To tentokrát bude trošinku okrajovější a budeme se zaobírat spíše těmito nylonovými nebo bavlněnými kabáty a bundami. Jak si je vybrat, jaká postava se do jaké bundy, do jakého kabátku hodí a jak si skutečně vybírat tu bundu srdcem, na co dát pozor, čeho se vyvarovat, tak to přesně budeme dneska řešit tady na Módě bez mula. Pojďme na ty bundy. Když se zamyslíte, co je vlastně důležité u toho, když si kupujete bundu, bundokabát, cokoliv takového. Úplně nejdůležitější a co řadíme na první místo, tak je prosím vás, to jste vy, vaše osobnost. Jestliže jste jemná dušička, jako květinka, jako princezna, tak není moc dobré si kupovat úplně lakované bundy, jenom proto, že jste to viděli na kamarádce, nebo proto, že se vám to líbilo, dejme tomu na nějaké paní na ulici. Na to si dejte velký pozor. Tím, že pracuji s ženami skutečně docela už dlouho, tak znám tyhle ty pochody myšlenkové, jak lehce se necháte zmanipulovat, jak lehce se necháte ovlivnit. Vy toužíte po jemné bundě, po takovémto kabátku vyštíhleném, ale kamarádka nosí puff oversize bundu, například tohoto typu, vám se to moc líbí a chcete to nosit také. Není nic horšího, než když si právě žena, která nemá energii k téhle bundě, vezme toto. Nepůsobí to dobře, i kdyby stála nevím kolik peněz, tak nikdy to nebude v harmonii s vámi. Vždycky poznáte ty věci podle toho, že na vás vyrostou, povznesou vás a ta bunda se rozzáří, vy se rozzáříte a pak to funguje. Se dostáváme k druhé části. Jaká míra lesku a jak bude ta bunda nebo kabát působit? Já vám ukážu velice lesklou bundu, která má ale zjemnění v podobě tohoto bílého, této bílé kapuce nebo límce, záleží, jak to budete brát. Takže tato bunda rozhodně působí jemnějším dojmem, než například bunda, která už má olemování černé. To znamená, jemná verze pro jemnější ženy, které si chtějí dopřát trošku metalického efektu. My víme, že metalický efekt je trendem roku 2020 absolutním, ale není to trend jenom na jednu sezónu, nebojte se, bude to přecházet z roku do roku a upřímně trendy už se nám trošičku vymývají, nějaké hlavní proudy jsou, ale není to úplně tak, jak to bývalo kdysi, že když nemáte to, co je trendy, tak vlastně neexistujete. Vůbec to tak není. Vybírejte si z té aktuální nabídky to, co vám sedí a to, co vlastně budete vnitřně cítit, že je vaše. Tady vidíme, že ten kožíšek a už i ta barevnost je trošičku ostřejší, trošičku drsnější. Takže klidně romantická princezna v kovové verzi. Když si nevíme rady a
máme pocit, že jsme něco ve středu a ani ta moc jemná verze s tím bílým nás neoslnila a tam to je už moc ostré, tak vlastně můžete zvolit i verzi, kterou si vy teprve doděláte takzvaně. Dá se oddělat celá kapuce tady u té bundy vlastně, takže v podstatě vám zůstane takový bundokabátek, kde záleží na doplňcích, jestli bunda bude působit ostřejším dojmem nebo jemnějším dojmem. Je to všechno čistě o vás, takže toto je nejčistší metalická bunda, kterou si vy dotvoříte doleva nebo doprava podle míry toho drsného nebo jemnějšího charakteru ve vás. Vlastníte už lakovanou bundu a neoslňují vás tyto odstíny v kovových různých odlescích, tak můžete letos zvolit tyto lakované, krašované materiály. Tento je překrásný v kovu a jeho velkou výhodou je, že já nevím, jestli to půjde vidět na těch e-shopech, tak vám to radši ukážu. Tady je jakoby takové prostřižení, takže nám dělá ta bunda empír. Empír vám vždycky prodlouží nohy a udělá postavu jakoby hezčí, vyšší budete působit. Je to velmi, velmi vhodný střih. Všimněte si, že tady je tvarovaný princes, to znamená i pro ženy, které jsou tvarované, nemusí být rovné, tak tyto bundy jsou velmi krásně zpracované. Ten princes opět uvidíme vlastně v zadní části. Takže přestože bunda vypadá taková jakoby veliká, tak není, ona se přizpůsobí a nádherně vám tu postavu prokopíruje a ještě vám prodlouží nohy, takže myslím si, že tento kousek je velmi, velmi pěkný, ale pozor, tady vidíte, že je to silnější bunda, u obličeje černá, takže taková jakoby drsnější, výraznější. Tady tenhle ten kousek. Na ramínku vám řeknu upřímně, nevypadá až tak, jako ve skutečnosti. Je kouzelná. Ona má totiž vevnitř ještě vnitřní část, kterou si můžete odepnout. Takže vám zůstane jenom ten plášť, jenom ta parka a celá tato metalická část, která je taková zelenožlutá do zlata trošičku, tak si můžete vlastně odepnout i tento vnitřek. A výborné to je i z praktických záležitostí, protože vyperete jenom tu vnitřní část a zase ji tam dáte zpátky a máte bundu na dlouho, dlouho, protože i bez toho v podstatě můžete nosit. Já ukážu ještě vnitřní část, kde můžete všechno stahovat těmi tunýlky. Takže i když ona vypadá taková jako beztvará, tak rozhodně není. Ona krásně tvaruje postavu, výborná pro přesýpací hodiny, nebo kdo má třeba širší zadeček a právě ty metalické efekty nahoře nám rozšíří horní partii postavy, takže pak nám tu symetrii udělají. Takže hrušky jásají, protože jsou to skvělé bundy právě i pro ně. Kdekoliv, kde máte pásek, dámy, tak je to fajn, protože věc, ke které jsem se chtěla ještě dostat, mimo to, že vám pak ukážu fígle na těch bundách, tak je postava. Samozřejmě, že vaše postava nás trošku limituje, ale ta postava není tak limitující jako váš styl. Jako to, když si oblečete mimo styl, tak je mnohem větší přešlap, než když si koupíte špatně padnoucí bundu, co se týká střihu. Protože to půjde vidět až na druhý pohled. Ten styl září už z dálky, že vlastně vy vidět nejdete. Thank you.
Základem pro výběr dobré bundy je, abyste vždycky šla vidět vy, ne ta bunda. Je to jednoduché, víte už, které barvy vám třeba nesvědčí. Mám spoustu zákaznic, které řeknou, u obličeje nemůžu mít černou, u obličeje nemůžu mít béžovou, u obličeje musí mít výraznou barvu. Buď se to dá doladit šátkem, šálou, pokud vyloženě to užijete po té bundě, nemůžete bez ní být. Všechno je v pořádku, jenom třeba u obličeje vám až tak nesedí. Dá se to i takto šálou, šátkem, ale podle mě byste si měli vybírat bundy, které už vám sedí jakoby barevnostně. Ono se vám potom budou do toho šatníku i lépe kombinovat. Důležitá je také teda postava. Řekneme si v rychlosti nějaké typy, triky, jak u těch postav postupovat. Velmi jednoduchý tip a trik je žádné bundy, prosím vás, které mají, nebo kabáty, ono to platí i na kabáty, které mají pásek v pase, nejsou vhodné pro typ postavy jablíčka. To znamená, pokud máte nejširší část své postavy zde, nepřepásávat. Nikdy. Když ji přepásáte, tak se jenom opticky upozorní na to, co bychom vlastně chtěli trošičku upozadit a třeba ukázat vaše krásné nohy. Takže vy naopak můžete pracovat s pufovými bundami, kde břiško schováme, vlastně všechno je to takové veliké a teď z tady té bundy půjdou vaše nádherné štíhlé nohy. To jsou přesně ty mimikry, které se dají tvořit s vaší postavou. Další výborným typem jsou bundy tohoto typu, které jsou opět velice vyštíhlené, ale vidíte, že je výrazný zep v oblasti vlastně toho středu, je výrazný oproti té černé a proto vás opticky zeštíhlí, prodlouží a ona bude krásně přiléhat tady a zase ukážete ty svoje krásné nohy. Takže toto je skvělé. Teď si řeknete, no dobře, ale já nechci nosit krátkou bundu, mně je zima. Ano, chápu. Jediné, co si nevybírat u těch jablíček, tak prosím vás, když máte třeba ten kabát na stahování, tak ho nestahujte příliš. Nedělejte si tam takový tu přesýpací hodinu, protože tím, že to třeba stáhnete až moc, tak opět upozorníte na tu část, kterou chceme jakoby upozadit a ukázat něco jinak. Takže klidně tento kabát, ale ne tak stáhlý. Ono je tady výhoda, že když se podíváte, tak to stáhnutí jde až od kapes a zadní části. Takže tady, když vlastně nestáhnete úplně příliš, tak pořád ta přední linka je hladká. Vaše výhoda jsou vzorované kalhoty. Vaše výhoda jsou zajímavé boty. To, kde budeme tu pozornost dávat, je buď nahoru, anebo dolů. Tady to trošičku necháme být. Když mluvím o tom, co je vhodné, tak vám rovnou ukážu, co není vhodné pro typ postavy jablíčko, a to je přesně tato bunda. Tady je pásek prostě v pase, je to velmi nevhodně umístěné, přesně v té pasové lince a toto je bunda pro přesýpací hodinu. To znamená přesýpací hodina nebo třeba, dejme tomu, hruštička. Vždycky záleží ještě, dámy, na velikosti. To znamená, pokud mám velikost 34, 36 a jsem hruška, tak nebudu řešit to, když mám tu velikost třeba 46, 48. Tam už budeme muset trošku pracovat jinak. Každopádně hrušky nebo přesýpačky. Veškerá pozornost jde nahoru. Tady u těch větších hruštiček by nám nesedělo to, že by vás to přeseklo zrovna v té nejširší části. Takže tady ne úplně do těch velkých velikostí. A pokud by to byla třeba 40, tak je to ještě pořád v pohodě. A taháme pozornost vlastně nahoru. Tady jsou hezké detaily v podobě těch knoflíčků. Výborně se tady ladí šály, šátky, takže dá se s tím krásně pracovat pomocí různých plédů ponč a přehozů. Takže i na bundy, s bundami se dá pracovat, ale to někdy v dalším díle, protože to už bychom všechno tady nedali. Hey.
přejdeme plynule od typu postavy jablíčka k přesýpacím hodinám. Dámy, kdo má přesýpací hodinu, může si dovolit téměř vše. Do určité velikosti úplně vše. Od určité velikosti myslete na to, že je potřeba ukázat tuto partii. To znamená, vždy by to měla být bunda, která má jakési proštíhlení, vyštíhlení, má tvar. To uvidíte vždycky jednoduše. Já vám ukážu takový jednoduchý fígl. Jakmile jsou zde tyto švy, to znamená princess šef, vždy víte, že je to kopírující střih. Když se navíc tyto švy objevují ještě na zadní části, tak vlastně v podstatě víme, že nás to krásně skopíruje a bude vidět pás, boky, prsa. To všechno potřebují typy postavy vlastně přesýpací hodina, a nebo teda samozřejmě i ta hruška. U hrušky je výhoda třeba tady toho bílého nahoře, protože veškerá pozornost se nám potom tahá nahoru. Pamatujte, že když máme širší boky, nejsme s nima třeba úplně spokojení, nechceme je ukazovat jako třeba například Kim Kardashian, která si na tom vlastně postavila kariéru, že ukazuje ty plné tvary. A proč ne, mně přijde fajn je ukazovat, ale kdo třeba chce pracovat tak, aby od nich odpoutal pozornost, tak vaší velkou výhodou jsou jakékoliv kožíšky nahoře, kapuce, něco, co tam přidá objem, aby se opticky ta postava vlastně vyvážela. To je velmi jednoduché. Dobré střihy bund jsou také kolem půlky stehen, to znamená něco, co nám nekončí úplně v té nejširší části boku. Pamatujte, vždycky, kde je to nejširší a vy to přetnete, to znamená, jako ukončíte tu bundu, tak to nebude vypadat úplně skvěle. Pokud tam je další barva, třeba kontrastní, to znamená, u této by to například byla černá, tam by vznikal veliký kontrast, ale když k tomu třeba budete nosit šedou, tak klidně můžete, i když jste postava typu hruška. Takže vidíte, že to má určité zákonitosti, které nevždy se dají vysvětlit takhle jednoduše přes video, ale ty pravidla tam jsou, takže hruštičky tahají pozornost nahoru. Super jsou třeba různé kamínky, na e-shop určitě uvidíte bundy, kde jsou různé kamínky, nebo třeba límce, které byly v předminulé kolekci, různé kožešinové, právě tyto věci, které upoutají pozornost nahoru, tak v podstatě velmi sluší typu postavy hruška. Pak máme postavu, která je třeba tady u nás na Moravě docela častá. To je takzvaný trojúhelník na špičce, nebo se tomu říká mrkev, určitě ji znáte. To znamená hubené nožky, širší ramena. No a tyto typy postav zase opět mají krásné nohy. To znamená, ukazujte nohy, nohy, nohy. Výborné jsou pro ně třeba tyto typy bund, i když je tady ten kožíšek, ale není až tak kontrastní. Kdyby vadil, dá se odnímat, je odnímatelný, takže můžete ho dát úplně pryč. A to je přesně taková ta rovnější bunda, která má ale zajímavé efekty ve spodní části, tím pádem nám trošku tu postavu jakoby vyformuje tady v té partii. Můžete nosit určitě typy kabátů, jako mám já, protože vlastně tady nejde vidět, jestli ta výplň je nebo není. Pak velmi hezky vypadají i tyto typy kabátů, ala pánský střih nebo i bund, ale kabáty jsou na to specialisté, kdy vlastně máte klasickou pánskou fazónu, takže vypadá to jako takové prodloužené sako a můžou si to teda dovolit i typy postav přesýpaček. Ale je pravda, že ne úplně s bujným poprsím, protože pak ten pánský styl ne vždy vypadá dobře. Takže rovné postavy si mohou dovolit tento typ kabátu, jablíčka, anebo právě ten trojúhelník na té špičce, kdy máme širší ramena a menší boky. K tomu se výborně hodí třeba kožené kalhoty pro dotvoření toho looku a jdete na to. Velmi, velmi teplý kabát mimochodem. Je to vlna, nádherný materiál, takže jemňoučký, skutečně výborně vypracovaný, jsou to italští mistři, kteří dělají pouze kabáty, takže to už je Rolls Royce mezi kabátky. No a dostáváme se k postavě typu obdélník a obdélník, co se říká bund, může téměř vše, protože on je rovný a v těch bundách to tvarování
až tak nevyzní. Takže když jste rovnější typ postavy, tak u těch bund buď záměrně dáte tyto pufové bundy, takže si uděláte ten oversize efekt a k tomu nosíte ať už sukně plezované, nebo úzké kalhoty, nebo volné kalhoty. Ten obdélník zvládne u tady toho skutečně hodně, hodně kombinací a může si dovolit nafouknout ten horní díl do tady těchto niancí. A pak si může vzít tuto bundu a může ji nosit v podstatě vyštíhlenou úplně na tělo a tu štíhlost ukázat a tyto švy, které jsou vlastně všechny takhle jakoby na šikmo, tak mu trošičku pomůžou vytvarovat tu postavu, kterou tam nemá tak vykrojenou. Takže tím, že je to měkoučké, nejsou to šaty, má to nějakou výplň, tak ten obdélník si skutečně může dovolit téměř cokoliv. Takže v bundách, podotýkám, to mají obdélníky nejlehčí, ale třeba u šatu už to tak není. Tím nechci říct, že ten typ postavy je nejjednodušší, ale je pravdou, že všechny modelky v historii kdysi byly rovnější typy, protože těm návrhářům se na ty rovné typy prostě všechno takzvaně hodí, nějak to vynesou a sedí to. Je to jednodušší dělat módu pro ženy, které jsou rovné, chlapecké typy, než pro ženy, které mají bujné poprsí a bujné tvary. Nás baví všechny typy žen a proto tady máte různé typy bundiček právě pro různé typy postav. Věřte, že značka Happy Goose, kterou najdete na e-shopu a většina z těch bund je skutečně z Happy Goose, tak je dělaná na tvarované ženy, na ženy, které mají prsa, mají boky. Jasně, je tam pár střihů, které jsou třeba na rovnější postavy, ale oni jsou neuvěřitelné v tom, že tu bundu můžu mít já, která jsem rovnější, a pak to může mít žena, která je tvarovaná. Takže do těch bund můžete být tak i tak. A jsou kvalitní, všechno je pratelné. A ještě si ukážeme maličké detaily, které možná neuvidíte na e-shopu a na první pohled byste je určitě neviděli. Takže pojďme na jeden zajímavý počin, který je tady. Je to bunda, která je nádherně tvarovaná. Ona nevypadá, ale skutečně pak působí krásně vyštíhleně. A ona je super, protože má dvojřadé zapínání, které ale nejde vidět úplně na první pohled, takže se nemusíte bát, že by opticky rozšiřovalo. Vůbec to tak není. Něco jiného je, když máte kontrastní knoflíky u saka, nebo třeba u kabátku, a něco jiného je, když je to bunda. Ale já vám chci ukázat věc, kterou fakt vymysleli skvěle, a je to opět celá tato límcová část se dá oddělat. Je odnímatelná, takže vy si tuto část odděláte, vyperte a zase zpátky dáte na bundu. A nebo není taková zima, ještě nepotřebujete, nebo chcete pracovat s šálama, tak si vlastně tu bundu vyloženě uděláte z ní takový jako kabátek a můžete tvořit různé šály, různé kombinace. Takže toto mi přijde úplně wow. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Na konci vás opět čeká malé překvapení. Děkuji všem kolegyním a svému muži, který na tom se mnou spolupracuje. V podstatě to děláme dva plus vždycky kolegyňky. Takže hodně lidí se nás ptá, kolik nás to dělá, tak já vám to ukážu. Tak, plus moje modelky, které mi samozřejmě velmi pomáhají. Takže tímto je zdravím a děkuji. Děkuji za to, že jste, děkuji za reakce, které, když jsem několikrát chtěla skončit s tímto pořadem, tak mě zvedly zase zpátky, protože jsem zjistila, že možná těch pár minut, které sledujete každý čtvrtek v 18 hodin na YouTube, vám může pomoci, může vám otevřít obzory a může být pro vás důležitý. Krásný nadcházející víkend, hodně síly, hodně energie. A nyní na www.lagabriela.cz si můžete udělat radost a třeba si objednat nějaký kousek, který vidíte tamhle za mnou. Mimo to, tam v tuto chvíli najdete i kolekci Monarí, o které si budeme vykládat následující čtvrtek, takže teď jsme vám udělali na e-shopu takovou kumulovanou funkci, ať si můžete nakombinovat ty bundy k krásnému Monarí.
A jak s tím pracovat a co vlastně máme v nabídce, vám ukážu ten příští čtvrtek. Je možné, že už některé artikly nebudou, ale to nevadí. Jde tady o kombinace, o to, jak pracovat s tou módou. Proto ty pořady vysíláme. Takže mějte se krásně a tady je to slíbené video.